Letošní výstavní sezóna začala také v Bruntálském městském divadle. Zahájila ji společná výstava fotografa Pavla Ivánka a keramičky Soni Frašové. Amatérský fotograf Pavel Ivánek žije v nedalekém Starém Městě. Fotografovat začal už v dětství a na výstavě představil průřez svou tvorbou za posledních 10 let. Zaměřil se především na portréty. Mám tady fotku, kterou jsem nazval Desperato podle jednoho filmu a tato fotka se stala základem plakátu pro folkový festival, což mi udělalo velikou radost a ta fotka tím pádem žije nějakým jiným svým vlastním životem. Většina z několika desítek vystavených fotografií je černobílých. Původně přitom byly všechny barevné. Když jsem viděl jeden rozhovor a paní fotografka říkala, že život je barevný, ale že ty černobílé fotky jsou opravdovější. A taky to tak vnímám, takže podle pocitu jsem některé fotky dal do jednoduchých barev černá a bílá. Tak si myslím, že to je opravdu velice pěkná výstava s pěknými fotografiemi, pěkně prožitými. A mně se dokonce i líbí jedna tady fotografie, to vzájetí smutku. Základy pro keramickou tvorbu získala Soňa Frašová před lety v Lidové škole umění. Po čase se k vlastní tvorbě vrátila a hodlá v ní pokračovat. Jejím snem je vytvářet velké keramické plastiky. Zatím se zabývám spíš těma dárkama, plastikama, hodinama a takto. Ta výstava je zvláštní tím, že fotografuje portréty, nahodilé portréty osob, osobností Bruntálu a okolí a krásná keramika Soni Frašové se nádherně doplňují a myslím si, že je to krásný začátek letošní výstavní činnosti v Městském divadle Bruntál. Společnou výstavu fotografií a keramiky bude možné navštívit v předsálí Městského divadla do 27. února. Ladislav Olejníček, televize Polar, Bruntál.